Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Hide and Seek s Vendou. Čus. A dneska to máme krásně bez webky a můžete se všimnout, šetřila jsem si, mám 330, teda nemám tolik jako Venda, ten má přes 5 kilo. Mám 570, já jsem fakt jako musím říct, že poslední dobu vůbec nekupuju žádný věci, já si spíš šetřím, protože si potom prostě budu chtít kupovat nějaký věci právě v tom shopu, že toho tam hrozně moc jako nějaký ty věci takhle. Pro mě to je zbytečný, takže já se nakupuju hezky krásně tady věci, co budu mít teďka. Jak víc je vtipný, jak nikdo ten infection mod nedává. To je hrozný totiž. To je fakt vtipný. A jinak, u mě jsme to neviděli měsíc, jsem koukala, měsíc jsme viděli poslední video a máme tady dokonce, už nám přidali zpátky ten Halloween, jak jsme předtím řešili, myslím, že uvedli nebo mě. Já jsem to akorát potom nevydával, protože nějak to video se podělalo. Tak jednu dobu zase právě tam nebyla ta mapa, tak už tam opět je a máme tady novou mapu, supermarket a to bych si taky chtěla samozřejmě zahrát, ale uvidíme. Makino, zase máme tady tu mapu podělanou. A musíš zrovna ty zase chytat, běž do háje. Ty vogo, věř tomu, já si to nepamatuju, co tady všechno je. Ty se furt nepamatuješ? Ne. No takže některý věci jakože jo, některý zase ne. Ono je jako nejhorší to, že prostě tady tahle ta mapa už je tak ohraná. Mě vždycky strašně udivuje tenhle ten pařez, jak je ve vzduchu. Pařez ve vzduchu? No jo, on je ve vzduchu. Já teďko teda ne, že ne, já mám to teďko vidím, že tady spousta věcí ve vzduchu. A jo, i tady vidíte to. Tak to je jako bug možná, no. I celá ta chatka, že jo. No, i vedle ní ten strom. No. Okej. Okay. Divný. Tenhle shooter se mi tady nelíbí. Sakra. Jako běhávám tady sandwich, jo, takže v pohodě. No, už jsem si ho vzala. Ne, tady u mě ještě. Jo, tady u tebe, tak tam nejsem, já teďka. Počkej, vlastně jsem možná teďko prokec, ale dobrý, děkni. Do prčic. Já jenom. Mám to? Aha, tady máte nějaký foťák, koukám, tam u toho, jaký u něj. Ticho, koukám. Jaj, jsem ti chtěl radit, ne. No to sice jo, ale až tam budu. Tam je, jaký u něj, no. Ten foťák. No to je jasný, že tam nepatří. Lopče. Tím tady nic, tady ne. Tady mi přijde až moc sandwichů. No, jakože vidíš, že jste nějaký hejbou, ne? Ne. No, jako. To oni, vidíš. Ty je totiž, ty, i když ty mají ten takový to, jak se nemůžou hejbat, tak nevím, který z nich to je, protože ty je přejdeš. Ty je neposuneš, ale přejdeš. Já jsem viděl, že se hejbly, jako jak jsi přes ně chodila. Já právě ne. Jo, tamhle ten, už to vidím. A oni byli oba dva! No? Okay. Já si nic nevíš, co jsme našli. Budeš. Ne, zmizelo tady něco. Tady zmizelo to roští, já si říkám, že tady není. Roští? No, jak se za to schovával? A jo. Ty keře, já si říkám, že to je nějaký prázdný. A jo, vidíš to? No to je to, co a jsem za co, jak jsem se schovával neustále celou dobu a najednou to tady není, no vidíš? To by taky nenapadlo. Neběhej, pojď sem! Babče. Ech. Takže oni to takhle jako upravili, aby se fakt za to nedalo schovávat. Jo. To jsou zmetci. A já vím, že oni zkoušeli, možná to byl i teda ten strom, ale že jsem viděla pár jednoho týpka, který vyskočil i na strom a byl schovaný ve stromě. Jinak v chatce, Maky. V chatce, vždyť jsem tam byla. Já tam vidím jméno, jako no. To jo, ale já nevím, kde je. Tady žádný není, Vendo. Já vidím na dálku Maky jméno. No to a si hejbe se tam. To sice je moc hezký, ale já ho nevidím. Není za chatkou? To já nevím. Nebo jo, proč je. Jak utíká? Ty krása, pacem. Dva ti tady běhají, ještě jo, vidím, jedna. Vidím. Nějaká plechovka, nebo co to je? Jo. Kola. Pacem! Srdíčko se vezmu. Koukám na to, že tady asi chytám jenom já, mi přijde. No, jeden ten týpek, tak ten tady spíš jenom do těch věcí naráží. Okej, jako okay, a si ty seš co? Musím ti to říct. No, ne. Počkej, já tady mám otazník. Ne. Ty seš kamera! Nejsem. Chceš? Tamhle to, že jo? Ne! 5, 4, 3, 2. Ne, pojď sem! Dobrý! Ne, byl jsem moc daleko, byl jsem moc daleko. Nevadí. Jsem tam, je to dobrý.
Ježíš, to bylo taky nervy teďko. Já si nikdy té kamery prostě nevšimnu. Ty jo, kdyby teďko fakt jako ta makina, kdybych jí to řekl, tak ona by mě hned instantně po mně šla, že jo, tak no. No ale šla jsem po tobě. No, jako věděla jsem hned, která seš. Jo, fuj. Jinak, no dovol. Já jsem získal za tuhletu hru, mám řekl 640, jo, takže jsem získal skoro 600, jo, to je hustý. Ty krásu, to je dost. To je dost. Já třeba upravili, že dostáváš víc prachu, já jsem teda nic moc nedostala. No pokud to tak je, tak je to super, viď? Mhm. A uvidíme. Tak jo, klasik zase, k nám samozřejmě Infection už nikdo nechce. No, a nedivím se. Jako Infection tady v tohletý podobě fakt na prd. Nedivím, to je 130 level, bože. Magoři. 130 level? Jo, tady jsou, že jo, top, jakoby. Aha. Teďka bys mohl chytat ty, samozřejmě. A mohla by být ta nová mapa. Ne, ti doháje. Supermarket, proč supermarket, to nemůže být supermarket. Zase... Já se to vykašlu. Sice tam nemám, myslím, že věci žádný, ale dostala jsem do jiných. No, no já nemám bohužel vůbec nic tam, jako že jo. No, no já taky ne. Ani domů vlastně zástále nic nemám. O. Oh. Ani vás. Oh. Ty tak tady je takových věcí, no tak to bude zas tak na prd. Ne, tak jo, dostala jsem věc. Počkej, ještě ji ale musím najít. A nechceš mi spíš říct, za co se všechno můžeš schovávat? Jo, já ti to řeknu. No, povídej. Zkusím, jo. To je Nintendo Switch. Takže můžeš se schovat za košík, za raketu, za Nintendo krabici a za chipsy a Xbox. Pěkně, ale jako raketu? Raketu jakože na... 45. Co jsi to hrál? Badminton, ne badminton. Na squash? Jo, tak něco takového, prostě raketa. Jo, tady to vidím, tady jsou 4. OK. 2, 4, 5, dobře, košíky jsou furt stejný. Nebo na tenis, nebo prostě... No tak ta raketa je jasná, takže pojď. Nintendo, jo, si říkala. Ha, tady další raketa běhá, dobře. Tak pojď, raketko. A prdí. No. Bublinky. Nějaká akorát rychlá, teda jako, to trošku se jako divím, že co to sakra jako... Proč je tak daleko? No! Ne, ne jsem trefil fakt... ses do něčeho jiného. No, jo, sláva. Pecka. Takže Nintendo, jo. Tak jdem se kouknout na nějaký Nintendo. To podle mě tady tohleto dole není, protože to jsem tady předtím viděl. Šel si teďka okolo jednoho Xboxu. Košík. To byl... Co? Kuky. On tě vzal, Cookie. Jo? Jo, já jsem tam byla ovladač, to jsi nemohl všimnout. No, pěkně. No, tak to se mi nelíbilo. A jo, a tohle toho ovladače si nikdo nevšimne, že jo? Jaký jo? No další ovladač, ježišbara, on tady běhá, vy si toho taky... Ok, tohle to asi nenajdeš. Jo, já už ho vidím. Jo, tady běhám. Kurně, ale on je tak mrňavej. A jeden je... Přímo běž rovně. Počkej, já ho chci dostat, dobře. Dělej. On je vídle. Mám ho. Tak jo, otoč se. No. Běž rovně. A nahoře máš ty okýnka, ty horní. Vidíš ho tam? A jo. Tak to bych si fakt nikdy v životě nevšimnul teda. Co tady ty bramburky, tak to ne, nic. To tam je. Tady všechno je. Pak běž do toho malého skládku. Ty tak tam jsem ani nebyl předtím, tam jsem si to nijak nekontroloval. Malý skládek. Počkej, já se něco kouknu, jo. Co by tady nemuselo být? Nebo to je možná, jo, už to vidím. Jo, tamhle, vidím pod tím, aha. Jsou ty bramburky. Tak jo, to je všechno, běž pryč. OK. A? Aha, tak jsi to nestihl. Ne? Seeker win? Mám to? No to sice jo, ale... Byly tam jiný, že jo, který jsem věděla. Aha. Když jsme vyhráli, dík 0-0. No jasný, ale byl si prostě pomalý, chápeš? Ježišmarja. Já ti chtěla ukázat i jiný. Dostal jsem to další... mě našlo, že mě našel. Dostal jsem 80 za výhru. Pandu jsem dostala, no. Pandu? Maky... Jo, to je asi nejvíc ohraná. Maky a panda. A tak já se jdu taky otevřít něco, aby se neřeklo, jo. Třeba něco dostanu do toho... Počkej, já mám něco do kempu, konečně! Já jsem nic v kempu zatím neměl. Cože? No, jakože, no, víc co, nedostal jsem tam nic zatím, jo. V kempu. No, jak jsme teďko měli ten první hra, jak jsme dneska měli. No. No, tak tam jsem nic doposavat neměl, jakože... Ty jsi tam nic neměl. No, navíc, neměl. Ty jsi jako za... Ale ty se fakt za to můžeš schovat, dobře. No, vidíš. Tak jo. Teďko nechytáme, takže to je dobrý. Já furt nemám muzeum. Tohle taky nic. Ne, zo, prosím, ne, water park aspoň.
Prosím, já nechci tam zoo. Tam teďka nemám nový věce. Nemám. Dobrý, já už jsem se lekl, že bude zase zoo, boha. Ta zoo to je prostě ne. Schováme. Já taky nevím. To je moc takový velký, toho si jako lidi všimnou. Já nevím, zase, kam se mám schovat s těma brailema. Tak se neber braille. Když počkej, když bych se schoval takhle. Já mám tady ještě nějakou, ne, já mám jenom tohleto. Ty takhle bych nemusel být vidět, ale... Já to schválně zkusím, jo. Ty se taky schováváš, jo. Já se schovávám za rybu, která je pod... Ne pod stolem, ale pod židlí, nebo pod takovým tím křestýlkem. No. Prostě jako reálně bych jako neměl asi být vidět. Asi tady teoreticky, pak se na něj koukám. No. Jako reálně bych já jsem přímo vidět. Naproti tobě a jsem pití. Naproti mě a jsem špití. Já vidím. Nikdo tě bere už. Do prčic. To jsou chcípáci. To už je špatný. Tyhle ty mapy prostě nejsou dobrý. Už prostě věděj, no. Je to na prd. Už jde po kačence. A jo. Ta ryba. A celkem ses tam teda jako vešel, no. Viď? Mm? Ale jako já jsem to právě udělal tím s tím, že jsem pod to šel... Šel něčím menším a pak ses tam zvětšil. Jo, přesně. Chápeš to, že tamhle máš kouli a kačenku a tu jako nechytí? Kouli a kačenku. A mě prostě to nemohlo vědět. No ta kačenka, ten kuky tady ty pobíhá jak to? Jak magor. No a vůbec jako po něm nejde? To trošku nechápu. No. To je pěkně nefér. Jo. To je pěkně nefér, lidi. Ale jsem rád, že si aspoň tý ryby nevšiml. Jo, to jo. Tohle je prostě jako rare a oni mě najdou. No to je k zblití, lidi. Ne. Tady taky nic nemám. No uvidíme. Já bych to viděla, že možná po týhle tý mapě to asi ukončíme. Až tak? No, jako... Mně se prostě asi dneska jako nevede. Já jsem celkem v pohodě. Mně se dneska nevede a nebudu to radši pokoušet. Takže asi tak. Ale dobře. Samozřejmě si počkáme, jestli najdou Vendu. Bylo by super, kdyby jo. Hele. Ale vypadá to, že chytají jenom dva. No jo. My dva jenom tady vedle sebe. Jo, dva tyhle ty a dva vás chytají. Nejradši bych jim... Už vidí kačenku. Jo, nejradši bych tam napsala, že je tamhle a je tohle. Počkej, hlavně ať nevidí mě. Jo. Ne. Vidí. Doha je. Tento chlapec je nějaký dobrý. Sakra. Dobrý, no nic. Lidi, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Mně to prostě dneska fakt nešlo, ale to nevadí, třeba příště to zkusíme napravit. A uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čusu.